Vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího říjnového vydání Kobeřických minut. Ve dnech 12. a 13. října se v naší obci konalo druhé kolo voleb do Senátu. V pátek 12. a v sobotu 13. října se uskutečnilo v naší obci druhé kolo voleb do Senátu Parlamentu České republiky. V druhém kole mohli voliči svým hlasem rozhodnout o tom, kdo bude v Senátu za Opavsko. Volební místnosti se otevřely v pátek ve 14 hodin a uzavřely se ve 22 hodin. V sobotu měli občané možnost volit od 8 do 14 hodin. Na výběr měli ze dvou kandidátů, a to mezi magistrem Herbertem Paverou, který kandidoval za TOP 09, a magistrou Simonou Horákovou za Hnutí ANO, která skončila v prvním kole druhá. V sobotu, poté co se voličům uzavřely volební místnosti, následovalo sčítání hlasů z volebních uren. Za obec Kobeřice vyhrál v druhém kole magistr Herbert Pavera, který porazil také ve druhém kole magistru Simonu Horákovou a vyhrál tak celkově za celý obvod Opavsko. Z naší obce vede další nová cyklostezka, která spojuje obec Kobeřice se Svobodou. Během minulého týdne probíhaly práce na nové cyklostezce, která vede od obce Kobeřice směrem na Svobodu. Během prací na cyklostezce se musela udělat drenáž, připravit podloží a také upravit terén pro následné pokládání asfaltu. Pokládka proběhla za úplného uzavření komunikace od pondělí 15. října. Ve spolupráci s obcí Štěpánkovice se nám podařilo tuto cyklostrasu zrealizovat i na katastru Vrbky, to znamená až na Svobodu. 300 metrů trasy se totiž nacházelo na katastru obce Vrbka u Opavy. Spolu s obcí Štěpánkovice, která měla na tuto část stavby stavební povolení, jsme zafinancovali každý 50% a stavba se mohla dokončit jako jeden celek. Thank you.
úterý 16. října zavítali v novém školním roce mladší děti do knihovny, kde na ně čekalo tradiční hravé dopoledne. Tématem byl podzim s nádechem Halloweenu. V úterý děti z nižšího stupně dorazily tentokrát v rekordním počtu, takže to vypadalo, že se do knihovny málem nevejdou. Přesto byly moc hodné a ukázněné a mohly si vyrobit co nejvíce podzimních dekorací. Ještě před výtvarnou tvorbou paní knihovnice dětem četla příběh z nové knihy s výchovným podtextem. Všem se moc líbil, o čem svědčí také to, že děti byly jako pěny a značením se zaposlouchali do děje příběhu. Po krátké svačince se rozmístili po celé knihovně a začali vyrábět dýně ze starých svetrů, halloweenské dýně z tácku a strašidílka ve všech variantách a podobách. Starší děti pomáhali těm mladším, jelikož některé techniky byly tentokrát trochu náročnější. Nakonec si všichni domů odnášeli řadu svých krásných výrobků, které se všem dětem moc povedly a doma určitě naladili pěknou podzimní atmosféru. Poděkování patří každému, kdo na tuto akci dorazil a zapojil se do tvorby, pomáhal ostatním nebo se na závěr chopil úklidu knihovny. Dne 13. října pořádal Sbor dobrovolných hasičů Kobeřice jednodenní zájezd Pochod slováckými vinohrady. Sbor dobrovolných hasičů Kobeřice pořádal pro své členy, rodinné příslušníky a známé jednodenní autobusový zájezd na Jižní Moravu. V rámci zájezdu proběhl pochod slováckými vinohrady, který byl spojený s návštěvou vinných sklípků u Mutěnic, což je hlavní cíl vinařské turistiky. V sobotu 13. října se konal v Mutěnicích i 42. burčákový pochod. Jedná se o prestižní a velmi vyhledávanou akci, která každoročně přiláká nejednoho turistu. Akce se koná pouze jedenkrát do roka. Pochod je rozdělen do tří kategorií, a to podle délky trasy. V rámci pochodu byla možnost ochutnávky rodících se mladých vín, burčáků a slováckých specialit od místních vinařů, které jinde nenajdete.
Do Kobeřické knihovny zavítala mladá studentka, aby se podělila o své zážitky z pouti svatého Jakuba ve Španělsku. Ve čtvrtek 18. října v podvečerních hodinách začala přednáška s názvem Poutníkem do Santiago de Compostela, která se uskutečnila v obecní knihovně. Studentka Petra Magerová se podělila o své osobní zážitky z této svatojakubské pouti, na které urazila pěšky neuvěřitelných 770 kilometrů. Toto místo patří ke třem hlavním poutním místům všech křesťanů ve světě, společně s pouti do Jeruzaléma a pouti do katedrály svatého Petra v Římě. Během přednášky proběhla videoprezentace zajímavých míst i památek z této dlouhé a mnohdy i namáhavé cesty. Došlo také na řadu dotazů spojených s cílem cesty, způsobem ubytování nebo nejkrušnějších chvil během zdolávání mnoha stovek kilometrů. Přednáška všechny přítomné obohatila nejen po stránce zeměpisné a kulturní, ale také duchovní a náboženské. Toto již byla poslední zpráva těchto kobeřických minut. Já vám za celý kolektiv, který tento pořad připravuje, děkuji za pozornost a těším se opět na shledanou příště.